Český Davis Cupový tým má za sebou první tréninky tady v Ostravě Porubě, tak jak se zatím cítíte? Jo, tak je to příjemný, hala je docela hezká, povrch dobrý, a výborně se tady u nás stane, máme hezký hotel, auta fungují, všechno super, super kvalita. Takže tady ta změna z Ostrava arény tady do Poruby zatím vypadá pozitivně? Tak určitě, já jsem teda v té České aréně jsem nikdy nehrál, takže nevím, jak to tam působilo, ale hala je v pohodě, není tolik lidí, vzhledem tu je to druhá věc, aby mohlo být plno, takže to by taky mohla být výhoda. A jinak je to tady dobře ze staré, fakt šatny jsou hezký, všechno tak, jak má být. Jaká zatím panuje nálada v týmu před zápasem s Izraelem? Jo, to je docela v pohodě, my se všichni známe, myslím, že jsme všichni docela dobrý kamarádi, takže je to taková bojovná, věříme, že to zvládneme o víkendu a všechno zatím je úplně bez problémů a v pohodě. Vy jste teďka tady na konci tréninku hráli hru, tak řeknete nám trošku blíž, o co šlo? Hrajeme vždycky na začátku tréninku nebo na konci, když se takhle sejdem, hrajeme tady čáru, že vlastně když se hází tenisákem na základní čáru a když se hodí za, tak to je out a před a kdo je nejblíž, tak vyhrává. No, ne, si tam o nějaký peníze, no. A kdo vyhrál dneska? Dneska vyhrál, ani nevím, u nás bylo tolik, že nás bylo 8, nevím, kdo celkově vyhrál, já jsem byl na 6 v plusu. Zpátky k tomu zápasu, co očekáváte od svých soupeřů? Tak určitě tam je jednička, ten Dudisela, no, ten je příjemný na každém povrchu, vlastně je to hlavní jejich motor, bych řekl. A plus má nepříjemnýho debla, Erlich vlastně byl výborný deblista, byl myslím pátý nebo sedmý, nebo byl v top 10 na světě, takže to je určitě taky těžký debl. A prostě, ale myslím si, že bychom měli nebo mohli udělat oba body přes dvojku a pak jeden z těch tří, že snad se nám povede a dotáhneme to. Debl, tak to se týká hlavně vás. Jak se připravujete tady na tuhle možnost? Už víte, s kým byste mohl hrát nebo jestli budete hrát? Nevím zatím nic, já se to jako ještě neřešil, dneska byl první trénink, nějaký varianty tam jsou, když mě kapitán nominuje, tak půjdu hrát, buď myslím si, že buď s Jirkou nebo s Adamem, než by to, s těma jsme hráli tak nějak 100, nebo nevím, no, uvidí se, nechám to na kapitánovi. No. Jak vůbec probíhá tady ten těch pár dní toho tréninku, co se dá natrénovat takhle rychle před tím utkáním? Ach, to ani spíš si myslím, není o natrénování, je to spíš od toho zvyknout si na ty podmínky, na ten kurt, že jo, protože to je postavený, vlastně včera se dostavil, takže to je spíš o tom si zvyknout na podmínky, na kurt, na míče a připravit se co nejlíp na ten pátek, sobota, no.